Obsahem čtvrté lekce bude orientace po škole a jednotlivé místnosti. V této hodině nemusíme věnovat příliš času opakování, jelikož to bude spíš hodina zážitková. V této lekci se naučíme názvy pater a názvy jednotlivých místností ve škole. Na začátku lekce vezmeme děti na výlet po škole a pojmenováváme jednotlivé místnosti, ve kterých se pohybujeme. Chodba, šatna, tělocvična, jídelna, učebna fyziky, učebna chemie, ředitelna a tak dále. A vždycky to v té místnosti opakují. A už tam trénujeme bez zápisu na tabuli, co to je. Co to je? To je šatna. Co to je? To je chodba. Co to je? To je tělocvična. Co to je? To je jídelna. A tak to projdeme celou školu. Ale aby to bylo interaktivní a děti měli pocit, že se na tom podílí, tak je vždycky v té místnosti vyfotíme. Pak se vrátíme do třídy a ptáme se znova, Přičemž ukazujeme ty jednotlivé fotky s těmi dětmi. Sedíme v kroužku nebo na zemi a ukazujeme a ptáme se, co to je. Děti říkají, to je, to je, to je. Můžeme tam například i zapojit, kdo to je, kdo to je, kdo to je, abychom to trošku zopakovali. O tom začneme malovat mapu podobně, jako je v dominu. Vytváříme mapu školy a pojmenováváme, co to je, co to je, co to je, co to je ale začínáme přidávat, kde to je. Je to v přízemí, je to v prvním patře, je to ve druhém patře, případně je to v jiném pavilonu, pavilonu B, tak jak to máte ve škole u vás.